Jednou z aktivit roudnického odboru životního prostředí je péče o veřejnou zeleň. Její údržbu plánuje na základě pravidelných terénních kontrol. V průběhu léta takto byly označeny usychající břízy, které by již do příští sezóny nevydržely a mohly ohrozit zdraví či majetek. V úterý dopoledne odborná firma zahájila plánované kácení usychajících dřevin. Na lípu u hřbitova bylo nutné využít mobilní plošinu roudnických městských služeb. Poté práce pokračovaly až do Neklanovy ulice. Přibližně 100 stromů, nejen v sídlišti, ale na celém území města, nahradí nové, vhodnější a odolnější dřeviny odpovídající provedené studii veřejných prostranství. K výsadbě jsou pro suší stanoviště doporučeny javory, habry, třešně, lísky, lípy nebo jilmy. Upozorňujeme, že po přechodnou dobu může v některých lokalitách v důsledku kácení nemocných stromů a odklízení zbytku docházet k omezení pohybu obyvatel. Dbejte proto pokynů pracovníků provádějících kácení, aby nedocházelo k úrazům. Veškeré práce se provádějí v období vegetačního klidu, které právě začalo a předpokládáme, že budou ukončeny do konce měsíce. Pokud víte o stromu, který svým stavem dlouhodobě bezprostředně ohrožuje zdraví či majetek, kontaktujte prosím pracovníka odboru životního prostředí na e-mailu mnovakova@roudnicenll.cz. Děkujeme za spolupráci.